the beige expands between the two extremes. Reality begins to flicker. Vítám vás v dalším díle Zaklínače. Já jsem Dásin Chr, ze seriálu Zapaříme. Já pokračuju, tam jsem skončil jsem přesně tady. A je to tady, protože jsem měl menší problém. Zaplatím ti. Možná jindy, zaplatím ti, možná jindy. Můžu ti vyrobit jednu mast. Když ji potřeš meč, bude v boji mnohem účinnější i proti přízrakům. Formule stojí 30 orenů. Prodávám různé ingredience. Najezanskou sůl, ginackou kyselinu, vinný kámen, sádlo. Díky. Místo najezanských solí můžeš použít okvětní lístky čemeřice. Výborně! Ukaž mi zboží, slečno. Co pak ti prodám? Lepky Bargestů. Počkat, já mám lepky Bargestů, dokonce 4. A ty jsi chtěla 3. Co chceš? Našel jsem tvůj dopis. Máš ty lepky Bargestů? Ještě ne. Tak jich má být víc. To si pospíším, už jdu. Jdeme pro lepky Bargestů. Samozřejmě teď asi moc lovit nebudu, protože je světlo. Ale můžu prozkoumat tady ty baráky. Zamčené dveře. S tím asi nic neudělám. A? Je čas se podívat ke kryptě. Ne, že by se mi do krypty chtělo. Vstup do nové oblasti křižovatka. Poutník! A co to tady leze? Nějaká opice? Kaplička věčného ohně. Prokletí elfové! Veverky zase útočí na karavany jako za války. Elfové! Hodil by se mi stříbrný meč. Ale stříbrný meč... A, ohniště. A, zaklínačský medailon. Medailon nastavený na detekci přítomnosti příšel ti automaticky varuje. Pokud je nějaká poblíž, medailon nastavený na detekci magie vibruje poblíž míst moci a zjednodušuje také jejich hledání. Mod medailonu může změnit v panelu inventáře při meditaci. Místo moci. Co chci udělat? Provést rituál magie. Tak. Provedl jsem rituál magie. Co se stalo? Nic. Vstup do krypty. Zamčeno? Já chci do krypty! Nedá se nic dělat. Musíme pryč. Tak kam teď? Můžeme tady nahoru. Samozřejmě můžeme počkat na noc a zabít pár Bargestů. Vypadá to na východ slunce. Tudíž je dopoledne a já ještě si budu muset počkat na to, než Bargesti vylezou ven. Nebo bych mohl jít rozdělat oheň a tam přečkat. A podívejte, měsíc. Úplněk. Špatné znamení. A další opice tady běhá. Tam černé dveře. Vstup do nové oblasti Kupecký most. Dveře. A, tamhle nějaký blbec. Jdeme se podívat do opuštěné chatrče. Orény! Balíček.
Jo, když takhle budu sbírat orény, tak se mi to bude líbit. Opuštěná chatrč. Sud máme co orény. Ve skříní máme co? Ty jo. Alchemistický přísady. Tak co bude teď? Městský strážník a máme tu Mikul, který se protahuje. Halt, co? Jak co? Chci vejít do města. Do města nende vejít, bo je ta, jak se to, karanténa. Jak dlouho bude ta karanténa trvat? No? Velitel asi ví, já ne. Ty jsi debil. A velitel sedí uvnitř, že jo? Karanténa se týká všech bez výjimky? Nevím. Už si někoho pustil dovnitř? Když má glejt a ukáže, tak pouštím. Ach, promluvíme si. Ví velebné, že jsi tady? Samozřejmě. Samozřejmě. Nevěřím. Máš od něj nějaký znak? Zkusíme ho uplatit. Levým kliknutím na ikonu podplácení a výběrem množství peněz se můžeš pokusit postavu uplatit. Pokud je částka dost velká, postava ti řekne něco, co ti předtím zamlčovalo. Dávej ale si ale pozor, příliš nízký úplatek může postavu urazit. Od velebníčka, jasně, věřím. Velebný pán říkal, že bych mohl s něčím pomoct. Velebný pán říkal, že bych mohl s něčím pomoct. To je fajn, bo mi řekli, že se mám zbavit mrtvoláků. Mrtvoláků? Jo, pan velitel povídal, že třeba jít do krypty, kus tady po cestě. Ale já nikdy předtím nebojoval, akorát nějaká ta facka, bojím se. Mrtvoláci říkáš? Prosím, pane. Jsem zaklínač, zlikviduj mrtvé a ty mi pak zaplatíš 200 orénů a řekneš velebnému pánovi, že jsem ti pomohl. Jsem zaklínač, zlikviduj mrtvé a ty mi pak zaplatíš 200 orénů a řekneš velebnému pánovi, že jsem ti pomohl. Dobře, pane, řeknu, co vím, ale moc toho nebude. A bohatý taky moc nejsem, ale dobře, mrtvoláky třeba pobít. S Bohem. Tak. Hledám muže, kteří nosí broše ve tvaru salamandra. A co je mě po tým? Jsou to banditi. Městská stráž by se o ně měla postarat. Já tu mám stát, jak jsem dostal rozkaz. Bojíš se jich stejně jako lidé z vesnice. A ty se sereš do věcí, po kterých ti nic není. Ty hajzle. Já ti dám, že se seru do věcí, po kterých mi nic není, Mikule. To budeš ještě čumět. Nový úkol krypta. Slíbil jsem Mikulovi, že pobijí guly v kryptě. Kde můžu dostat glejt? Glejty má řád. Věčný oheň pomáhá v boji s morem. Morem. Neviděl jsem tu žádného rytíře řádu. Možná by o tom mohl něco vědět velebný pán. No. On toho ví spoustu. Za optání nic nedáš. S Bohem. Velebný pán toho ví spoustu. Možná bych mu mohl ukradnout glejt. Máte v okolí nějaké problémy? No, ta kartiona, mor, choroby zkoušklivé, lidi nám zabíjí, jak muchy kapají, a potvory tu taky máme. Jaké potvory? No, vlky, oj, hodně jejich, a taky mrtvoláky a též elfy a koboldy najdeš. Vlci říkáš? Pane, hromady jich jsou, a normální čokly taky, jako by je chytil za uši skaběs. Dřív jsem po nich šutráky házel, abych se pobavil, ale teď... Bojím se. Ty, on má nějaký žlutý oči, ten je pěkně zkouřený. Kde najdu ty ghůly? Kus od krčmy je kopec a v kopci je vchod. S Bohem. Nazdár, vole. Jdeme. Jdeme do krypty. Tak.
Co je tady dole? A tamhle je přístav nějaký. Ale já se jdu nejdřív podívat do krypty. Pěkně postupně, pěkně postupně. Tak. Běž, zaklínači, běž, seš pomalej. Trocha pohybu ti neuškodí. Sakra, kurva, kam to běžím? Jo, běžím dobře. Co má to tady máme? A, oheň. Máme nějakou knížku? Úvod do magie. Monstrup a ne vědmáka připodobnění. Pamflet proti zaklínačům. Popisuje, jak lidé vidí zaklínače a vypráví o zničení Kaermorem. Monstrup a ne vědmáka připodobnění. Anonym. Pravdou jest, že nenalezneš ničeho odpudivějšího než ona monstra vědmáky zvaná, kteráž to stojí proti vší přirozenosti. Neb jsou splozenci ohavného bosoráctví a démonů vzývání. Jsouť, lotry bezecti, svědomí a zábran, pravými stvůrami pekel, pouze krve prolévání schopnými. Proto není pro ně mezi lidmi místo. Kaer Morhen pak, jež jest peleší těchto vražedníků, místem, kde své zvrhlé rejdy provádějí, musí být semeno z povrchu zemského a místo, na něm stálo, nechtě posypáno solí a salnitrem. Já přidává zápis do deníku v části rejstřík. Co to máme dál? Chiméra. Souhrn informací o vzácném tvoru označeném jako chiméra. Kniha přidává zápis deníku části bestiář. Části bestiář. Deník. Zaklínači. S ohledem na jejich odlišnost... Tak. Čarodějové. Pouze někteří lidé mají potenciál stát se mágy. Pokud se osoba obdařená mocí neboli zřídlo nenaučí své schopnosti rychle ovládat, může skončit jako napůl ochrnutá slintající troska. Proto vznikly školy mágů, ve kterých nadané děti dlouhé roky získávají nezbytné znalosti a učí se ovládnout čarodějné umění. Díky své moci žijí čarodějové většinou velmi dlouho. Ale vliv věku na nich obvykle vidět není. Magickou energii čerpají ze 4 živlů. Dokáží se teleportovat na velké vzdálenosti, léčit, ale také zabít mrknutím oka. Mágové mají rozsáhlé znalosti magie, ale i politiky. Mnoho z nich radí korunovaným hlavám nejmocnějších zemí. Katriona. Tento mor propukl po válce s Nilfgaardem a rychle se rozšířil po všech severních královstvích. Nemocní umírají výjimečně odporným způsobem. Dlouhé dny mají čím dál silnější křeče. Zvracejí krev a sliz a mají krvavý průjem. Po několika dnech bolestech umírají. Itrilino proroctví je stará elfí věštba, předpovídající konec světa. Zní takto. V skutku pravím vám. Nyní nadchází věk meče a sekery, věk vlčí. Nadchází čas bílé zimy a bílého světla, čas šílenství a nenávisti. Ted Deidre, čas konce. Svět zahyne v mrazu a neobrodí se, než východem nového slunce. Znovu zrodí se ze stáří krve, hen Ichair, ze sazetého zrna, ze zrna, které nevzejde, nýbrž vyšlehne plamenem. Estrat se, tak se staniš, očekávají tež znamení, jaká znamení tě budou ohlašovat, blablabla. Tak to už jsem slyšel od toho malého zpratka. Pak tu máme magii. Magie. Magie je umění ovládnout moci chaosu. Ovládnutí moci chaosu. Čarodějové vyhledávají talentované děti, jež pak dlouho studují, až se stanou čaroději. Magie je velmi rozsáhlá a obtížná oblast. Vypadá to, že ženy k ní mají silnější predispozice. Moc zajatá ve formuli kouzla může sloužit k uzdravování, teleportaci, ničení, tvoření iluzí i změně tvaru. Nejslavnější kouzla jsou pojmenována podle svých tvůrců. Příkladem budiš Alzurův blesk nebo Krupobytí Ranuncul. Díky magii je také možné vytváření magických glyfů a amuletů, jako jsou zaklínacké medailony. Jestli jste si všimli, tak
Krupobytí Ranuncul je myslení Tris Ranuncul asi nejspíš. Nejjednoduššími zakletími jsou zaklínačská znamení, jednoduchá kouzla povahy, kinetické či působící na mysl. Jejich použití stačí soustředěná vůle a gesto dlaní. Seslání znamení je okamžité, proto je zaklínači používají během boje s příšerami. Medicína. A od počátku věků pronásledují lidstvo choroby, leč od chvíle, kdy Jane Becker spoutal svou vůli moc. Získali lidé pro boj s nemocemi velmi účinnou zbraň. Mágové se zabývají zkoumáním bakterií a virů, způsoby šíření nákazy a genetikou a z jejich objevů těží lékaři a medici, kteří provozují nemocnice a vyrábí čím dál účinnější léky. Existují rovněž magické elixíry, schopné vyléčit rány a vnitřní zranění. Mnoho čarodějů a čarodějek, jako například Marty Soderjan či Vinessa, zasvětilo své životy roli léčitelů, jezdí po světě a používají svou magii pro dobro ostatních lidí. Trpaslíci. Trpaslíci jsou menší než lidé, ale jsou mohutněji stavění a mají větší svalstvo. Muži nosí dlouhé vousy. Většinou se chovají hrubě, obyčejně jsou v celku veselí, ale také tvrdohlaví. Jsou považováni za skvělé válečníky a řemeslníky. Našli si své místo i v lidském společenství. Přesto část mladých trpaslíků vstupuje v řady povstalců z Kojatel. Ve snaze vydobít více postav pro nelidi a zastavit pro následování. Tak, to bych vám přečetl něco z rejstříku. Výuka. Z výuku je asi nic moc. Ingredience. Okvětní plátky čemeřice. Zajímavé, tady ty popisy. Vitriol. Vitriol označovaný modrou barvou je jednou ze základních alchemistických substancí. Objevuje se v různých ingrediencích, bylinách, minerálech i částech těl. Receptury. Vlaštovka. Účinek. Vlaštovka to já myslím, že tady to si přečteme možná jindy. Bestiář. Chiméra. Chiméry jsou velmi vzácné, vznikají jako výsledek magických experimentů. Jejich tvorbě musí mít disponovat základními znalostmi o mutacích a velkou mocí. Chiméry jsou odolné vůči většině úkolů. Zranitelné ocelí i stříbrem, velmi zranitelné hlasitými zvuky o vysoké frekvenci. V boji se chiméra spoléhá na své rozměry a sílu, snaží se protivníka srazit k zemi a zasadit mu smrtící ránu. Pařát a oko chiméry, to jsou jejich ingredience, z kterých z nich vypadnou. Pak tu máme Mikul. Mikul se těší všeobecné úctě, protože se stal městským strážcem, což je na podhradí nebývale dobrá kariéra. Působí dojmem lenivého a sprostého mizery. Problémy podhradí ho nezajímají, stará se jen sám o sebe. Přes den Mikul stráží bránu do vězení. Je to srab a sobec. Šani. Krátce po příchodu do podhradí jsem se za dramatických okolností setkal se Šani, svou známou z dřívější doby, je naprosto oddaná medicíně své vášni a v podradí měla plné ruce práce, takže na hovory nebyl moc čas. Mám pocit, že mě to zásadové děvče má hodně rádo. To je dobře. Abigail. Ve výsce v podradí sídlí vědma jménem Abigail. Ačkoliv si u ní všichni obyvatelé kupují byliny a elixíry, není mezi nimi čarodějka příliš oblíbená. To se uvidíme, jak ještě oblíbená bude. U dalších postav si přečti příště. Takže jdeme dál. Abych to nepročet celý díl. To by se vám asi moc nelíbilo. Jdeme se podívat do krypty. Krypta. Samozřejmě by se mi hodil stříbrný meč. Stříbrný meč ještě nemám a ještě dlouho mít nebudu. Nejspíš. Nebo možná jo. Uvidíme. Vstup do krypty. Ohniště. Krypta. Kvůli muselo přilákat tělo té dívky, vypadá jak Abigail. Spíš zabilo to, co je v téhle láhvi. Co je v té láhvi? Tip. V temných oblastech jeskyně krypty a tak dál. Vypi elixír kočky nebo zapal louč. Hned vidíš lépe. Takže si dáme elixír kočky. Neznámý elixír. Vidí racek. Puštík. Vaštovka. Sakra, asi nebudeme mít elixír kočky. To je sakra špatný. Pochody nemám.
Tělo mladé ženy se musel přilákat guli. Příčinou smrti byl pravděpodobně obsah malé lahvičky ležící vedle těla. Tak seber tu lahvičku. Ah, ty parchanté! Myslím, že by na tebe byla dobrá sekera. Je nějak moc nabušenej. Je po tobě! Sice nic nevidím, ale nedá se nic dělat. Seber tu lahvičku. Další! Vůbec to na tebe nepůsobí. To se mi nelíbí. Cípni! On ještě leží. Už to můžu sebrat. Lahvička. Kde pak ji máme? Skleněná lahvička. Malá skleněná lahvička, v jakých se uchovávají jedy. Zatykač. Dáváme tímto na vědomí, že člověk známý jako magistr je vinen mnoha zločiny proti koruně. Jmenovitě vyhraženým přepadením, a já myslím, že už jsem tady to čet. Ne, nečet. Koruny a dalšími akty namířenými proti podaným království. Každý, kdo mu poskytne pomoc nebo přístřeší, bude souzen jako jeho spoluviník. Povinností každého podaného koruny je poskytnout pomoc královským orgánům při stíhání tohoto zločince. Za předvedení magistra, živého či mrtvého, se tímto vypisuje odina ve výši 1000 orenů. Jménem jeho výsosti krále Foltesta, Vincent Maes, kapitán městské stráže. Já myslím, že už jsem to asi čet. Ale měl bych si to uložit a vypít lahvičku vlaštovky. Protože vidím velký kulový. A tady je. Jelikož nemám lahvičku a nechci se mít teď žádná míchat, tak se nesmí, tak se musím s ní říct s tím. Zemři, zemři! Gule plesivé, já je po tobě. Tak, tam máme dalšího gula. Místo moci. Oni jsou za barikádou. Našel jsem místo moci, co chceš udělat? Provést rituál magie. Budiš. Kruh vnitřního ohně. Gul, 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 tři guly! Utržená zranění snižují počet životů, pokud červený kouzlo zadrží život, tak krásně na nulu. Hrdina zemře, rychle pryč. Výborně, už běží, už běží. Já si mezi tím stihnu dobít nějaký životy. A než přijde ten druhý, tak tady to zabiju. Zabij ho! Bohužel se mi to nepovedlo, vždycky brána poslední se mi nepovede. Vždycky to nestíhám. A je po něm! Úkol aktualizován krypta. Vypadá to, že jsem... Nová úroveň.
že jsem vysekal všechny gůly. Takže se podíval, jsem si dávaj na Milese. Tělo. Krabička s kostkami, příběhový předmět, základní sada pro hraní kostek. Nový úkol, hra v kostky. Zkusím najít někoho, kdo by mohl říct něco v kostkách o něco víc. A naučil jsem se nové znamení. Naučil se znamení Igni. Toto znamení můžeš používat v boji nebo k zapalování ohně. Stačí v nabídce vlevo na obrazovce kliknout na příslušnou ikonu znamení. Tip, pokud si znamení vylepšíš, budeš moci se dát větší vzdálenosti. To je dobrá věc, která nesmí chybět mém repertuálu kouzel. Bohužel přesto se nedostanu. Tak běž, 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 zaklínači, běž! Budeme se muset zeptat na tělo té dívky, někdo ji otrávil. Okolí Vizimy. Jdeme za Milesem, bude spokojen. Co máme dál? Tak. Výuka mě nezajímá. Postavy. Alvin. Chlapec jménem Alvin zázrakem přežil útok Bargestů, při kterém zahynula jeho adoptivní matka. V šoku začal věštit a vyslovil Ithilinum proroctví. Myslím, že tento hoch je magickým zřídlem. Má schopnosti, které neovládá. Eskel. Klidný a rozšafný zaklínač s Kermorem, tvář mu hyzdí ošklivá jizva. Lambert. Mladý zaklínač s Kermorem má nevymáchanou hubu a s oblibou je hrubý především na Trinus Ranuncul, kterou zásadně oslovuje příjmením Leo. Nejmladší z obyvatel Kermoren se jmenuje Leo. Není skutečným zaklínačem, prošel výcvikem, ale ne mutací. Přijde mi jako horkokrevný mladík a je docela sympatický. Myšl najevo, že Lea fascinuji. Zjevně vyslechl příliš mnoho balad o bílém vlku. Leo zahynul rukou magistra, jednoho z velitelů útoku na Kermoren. Byl příliš zbrklý a neskušený. Nepodařilo se mi zabránit neštěstí, byť jsem mu stál po boku. Magistr. Jedním z velitelů útoku Salamandry na Kermoren byl člověk zvaný magistr, který vypadá na nájemného zabijáka. Druhým velitelem byl mák. Ukázalo se, že přepad Kermoren nebyl prvním velkým činem magistra. Ze zatykače jsem se dozvěděl, že mého nepřítele stíhá i zákon. Tajemný čaroděj. Tento čaroděj napadl Kermoren, protože chtěl ukrást zaklínačská tajemství skrytá v tvrzi. Jedním z velitelů útoku na Kermoren byl tajemný čaroděj tak mocný, že se mu nemohla postavit ani Triss Renonsul. Organizace, ke které ten čaroděj patří, používá jako znak Salamandra. Společně Triss Ranuncul, společně se mnou a zbývajícími zaklínači bránila Triss Kermoren. Čarodějka se pustila do boje s tajemným mágem, jedním z velitelů útoku a nakonec byla zraněna a ztratila vědomí. Ačkoliv to zní paradoxně, je Triss alergická na magii a je nutné ji léčit pouze přirozenými elixíry. Po Leově pohřbu se čarodějka teleportovala do Vizimy. Rozhodla se použít své rozsáhlé kontakty a získat informace o Salamandře. Triss slíbila, že mě vyhledá, jakmile se dostanu do Vizimy. Pak tu máme Vesemira. Vesemir je nejstarší a nejzkušenější zaklínač, možná dokonce starší než Kermoren. Každou zimu tráví v hradišti, na jaře pak jako ostatní vyráží na cestu. Ačkoliv je velmi starý, je Vesemir stále křehký a plný života. Zdraví by mu mohl závidět nejeden mladík, je vynikající šermíř, kdysi byl mým učitelem šermu. Vesemir vychoval mnoho zaklínačů, včetně mě, a téměř všichni jej brali jako svého otce. Leo byl pravděpodobně posledním žákem starého zaklínače. Mladíkova smrt Vesemirem otřásla. Vesna. Barmanka ze zájezdního hostince u Vizimy, odhodlná dívka, u které je možné koupit jídlo a alkohol. Já bych se s dnešním dílem asi rozloučil. Byl to takový spíš příběhový díl, kde jsem vám přečet
o postavách a všem možným takovým. Takže já se s váma loučím a mějte se v dalším díle Zaklínače.